Perla Group uvádí. To je nuda. Kde to jsem? Hej, Jabko, jsi zpátky. Co? Hej, Jabko, kde jsi byl? To mluvíš na mě? Hej, Jabko. Já nejsem Jabko. Hej, Jabko. Hej, já nejsem Jabko. Ale jo, jsi červenej, takže jsi Jabko. Ne, víš, já jsem Rajče. Rajče, vypadáš jako Jabko. Ne, jsem sice taky ovoce, ale Jabko nejsem. Cože, to teda ne, jsi zelenina. Jasně, hodně lidí si to myslí, ale Rajče jako já to Hej, prostě... hej, Jabko, umíš tlucat semínka? Co? Přece takhle. Au! Co to s tebou sakra je? Jsem pomeranč. Tohle už nikdy nedělej. Co pak nevíš, jak lehce se můžu zranit? Seš rajčápko. Ne, je to rajčátko. Rajčápko. Rajčátko. Rajčátko. Není to těžký. Určitě jsi zelenina. Ovoce, já jsem ovoce. Nemůžeš být ovoce i zelenina. Však jo, já vím, jsem jen ovoce. Rajče je ovoce. Ne, nejseš, jsi zelenina jako dýně. Dýně jsou taky ovoce, ty hňupe. Jasně, a moje babička je mrkev. Nenávidím pomeranče. Tak si Jabko. Jsem Rajče. Jabko. Rajče. Jabko. Rajče. Jabko. Rajče. Mixér. Au. Hou. Hej, kámo, nemačkej ten knoflík, prosím, Co nemačkej dělá ten ho, nemačkej knoflík? ten knoflík, nemačkej. Wow. Rajče, jsi v pohodě. Jsi šťavnatej. Dej to ovoce, tak je z tebe dobrý džem. Au. Hej, Rajče, rád tě vidím. Tak doufám, že pokecáš. Chápeš? Pokecáš mě. Proč se nesměješ? Perla Group 2011.